Co říkáš na letošní Olympii? Těší se? Nebo budeš to sledovat s někým? Hele, měli jsme v plánu to sledovat nějak online, ale vůbec nevím, v kolik to je. A já mám hlavně o víkendu tu jogu, takže celý den jsem pryč. A jako představa toho, že půjdu na jogu, večer se vrátím domů a nepůjdu spát, v kuka na Olympii a pak druhý den zase půjdu na jogu, tak úplně si nedokážu představit, že bych tam byl fresh. To bude někdy v brzkých ranních hodinách. Jestli to je ve Vegas k večeru. Já mám pocit, že vždycky kluci říkali, že třeba kolem 3., 4. hodiny ráno to začíná a... Ale vůbec nevím. Mít volno, tak možná, jako bych to asi hecel, ale... Taky se mi asi kvůli tomu nebude chtít stávat. Delta 103, Delta 103, já Delta 100. Delta 103 napřímu? 103, máme tu oznámení. Že nějaký řidič v ulici Gvernera Q6 bourá do aut. Oznamovatel je pan Drábek. Jasně, jsme o dvě ulice dál, tak tam jedem. O dvě ulice dál by si někdo zasloužil, aby jedno z těch oprýskaných aut patřilo nějakému kulturistovi z Olympie, na kterou se praporčík myslivec tolik těší. Delta 103 tam vyráží učinit spravedlnosti za dost a trochu se rozcvičit před víkendovou jogou. Dobrý den. Vy jste nás volal? Já jsem vás volal. Dobrý den. Co se tady stalo? Já jsem šel kolem zrcem jenom a tady z hospody vyšla banda kluků, evidentně ožralejch, a ten jeden nastoupil, tamhle měl zaparkovaný auto, říkal ostatním, ať jdou s ním, že odveze, říkali, že s ním rozhodně nikam nepojedou. Tak tady začal machrovat, dělal tady hodiny a schodil tam popelnici a dotáhl až sem a pak odjel. A nevíte, jestli poškodil ještě něco? Ne, jenom tu popelnici dovlekl až sem. Jenom popelnici. Kde byla ta popelnice? Tam na druhé straně. Na druhé straně, jo. Jestli neodřel třeba i nějaký zaparkovaný auto? Ne, akorát tady jako jenom machroval, odřel tu popelnici a odjel, ale byl evidentně opilej, tak jsem zavolal radši vás, aby se nestalo ještě něco dalšího. Určitě, když tak jenom, ať víme, s kým mluvím, máte u sebe občanský průkaz nebo nějaký... Já jsem šel jenom zepsem, tak jsem si doklady nechal doma, Roman Drábek. Stačí, když mi nadiktujete teda jméno, příjmení, datum narození. Já to vyfotím. Vzhledem k tomu, že k dopravní nehodě došlo chvilku před naším příjezdem, tak tu poškozenou popelnici, tak jsme si aspoň vyfotili jako důkaz. Řeknete nám k tomu ještě, co to bylo za auto? Víte, jakoby značku, barvu? Mavá Audina, ale... Audina, jo, tmavá. Nějaká starší, novější? Nepamatuju. Nedám to dohromady, ale byla to tmavší Audina a... Jo, ta skupinka, ta se někam rozutekla. Teda. Jo, ty šli pryč, ty šli tam úplně jinou ulicí a on odjel sám. Jo. A... Byl mladší, nebo jestli můžete popsat zhruba jeho vzhled, jestli byl starší, mladší, vyšší, nižší, co měl třeba na sobě. Asi vysoké, jako já, tmavý oblečení, vysoké, jako krátký vlasy. Krátký vlasy, mladší. Měl kolem 20. V tuto chvíli je pro nás důležitý soustředit se a pozorovat detaily. Tady poznávacím znamením byla například vyteklá voda do odstřikovačů. Nevím, jestli jsi tam něco prorazil v tom autě. Jo, tady, no. Nevíte, jestli to auto už bylo nabouraný? Ne, nebylo. Nebylo. Tak to vyteklo z toho asi, no. Jo, tak no nevím, jestli mu já to dám, z toho kapalina. Asi jo, no. Můžeme zjistit potom. Já to dám operačnímu. Delta 100, Delta 100 a Delta 103. Operační důstojník nám uvedl, že na místě se nachází i kamery, takže se podívá, jestli náhodou nevyčte třeba registrační značku toho vozidla, které mělo způsobit tu nehodu. My tady asi zatím od vás máme všechno, my se teď po něm podíváme, operační nám dá vědět, pokud tady bude kamerový záznam, tak třeba zkusíme podle SPZky ho dohledat a zaurgujeme ještě další hlídky v okolí, ať se potom podívají. Super. Jo? Díky za spolupráci. Děkujeme. Mějte se na schvále. Uvidíme, co ten operační, no. Ty krásu. Delta 103 a Delta 100. Delta 103, slyším. Ale 103, jak jsem si díval na kamery, opravdu jsem viděl, jak tam někdo jede a tu popelnici doslova před sebou roluje, jo, jako nějaká rolba. Prosím tě, na línu jsem částí RZ-ty a je to 6, Honza 1, jo, víc prosím tě, zatím nemám, je to A4, jo. 6 Honza 1. Super, já si aspoň ten začátek zapíšu, díky moc. A4. 6 Honza 1.
Hmm. Ale tak to tady projedeme. Tak to prokroužíme a uvidíme. Uvidíme. Třeba i někdo jiný najde. V případě takových situací se snažíme hodně komunikovat s operačním důstojníkem, protože všude po městě máme kamery, takže můžeme pořizovat kamerový záznam a díky tomu je pro nás daleko snazší dohledat daného člověka. Ale mají to tady hezky vyzdobený, to zase cením. Jako mně se líbí ta výzdoba, ale... A to vždycky všichni. Aha, ty máš rád zimu, takže jezdíš na prkně nebo na lyžích. Ne, v životě jsem na tom nestal. Ale mám rád jako tu atmosféru, ten sníh a prostě tak, no. Ale musí to být taková ta ledovská zima, fakt jako sníh, -5, -10. Přece jenom ta břečka, to nikoho nebaví, no. A já to tady otočím a zkus projet třeba. Zkoukneme ty, ještě ty baráky. Ty, no, uličky mezi barákama. Já to tady taky moc neznám a... Pak stejně, hele, za chvilku střídáme. Yes. Podle toho. Audi. To je nějaká Audina. Je to ta RZ? Ne. Ne, to je jiná. Černé Audi. To je takový jako auto, co má skoro každý druhý. Dáme tomu tady ještě chvíli. To auto by nemělo být zapadaný, že jo, sněhem. To stojí nějak divně, ne? Vypadá na Audinu. To je Audina. Hala 6. Hala 1. 6 H1. Bude hala na... Ještě svítí, počkej. Ještě se vevnitř. Já couvnu. Hele, začátek SPZ-ky souhlasí. Díváme se dovnitř a já to pak dám skupič tak operačním. V baráku je taky rozsvíceno. Není ani tolik zasněžená. Ale asi vylustrujeme to auto nejdřív. Tady jsou i čerstvý stopy nezapadaný a auto je pootevřený. Já ho teda jako nebudu otevírat, ale je pootevřený. Na přístrojovce vidím krev, kámo. A tam z druhé strany právě toho moc nevidím. Ale to... Tady na sedadle spolu jezdce, tak na té přístrojovce jenom je krev. Hele, a je tady vyteklá ta... Má to i vyteklou vodu do ostřikovačů, jako na Má místě. Má to bouchlí ze předu, to asi není moc vidět, viď? No, ta popelnice. Ne, jenom trošku skřivená SPZ-ka, takže to by mohlo být. Ale tam byla vyteklá voda do ostřikovačů, tady je, jsou tady čerství stopy. To normálně odemčený, no. Krev takže... na přístrojovce, to by mohlo být von. A SPZ-ka začíná stejně. Ten to tady zahodil, že jo, šel domů. Já to dám operačnímu. Auto bylo taky zaparkované tak, že se vlastně z místa řidiče vůbec nedalo vylézt. Takže řidič musel přelézat přes polujezdce a taky na palubovce byla vidět krev, takže nejspíš došlo ještě ke zranění. Svítí se tam, takže... Nevím, já zkusím ještě zazvonit. Někdo tam musí být. No, co je? Policie, dobrý den. Jak co je? Dobrý večer snad, ne? Co pak se vám stalo? Já jsem uklízel, jsem teďka spadlo. To spadlo ze schodů, ne? Mm-hmm. V rámci prvního kontaktu s mladíkem, který vlastně nám otevřel dveře, tak jsme hned zpozornili, když jsme viděli zranění na jeho čele. V podstatě jsme si to celé spojili a bylo nám hned jasné, že se jedná o podezřelého. Neřídil jste takovou v dohledné době? Neřídil. Já vůbec, uklízel. Jo. Uklízel jste, zakopnul jste, spadl jste ze schodů. Můžu poprosit doklad vaší totožnosti? Ano, určitě. Na rovinu něco nám tady nesedí. O pár ulic dál. Údajně mladík vašeho věku, pane Špetlík. Usedl za volant v podnapilém stavu. Nějaký alkohol byl? Nebyl. Ne? Nebyl? Ne. Přijdete docela. Já jsem uklízel. Docela opojený. Mladík stále do kolečka všechno popíral. Říkal, že v žádné hospodě nebyl, že neví, o čem mluvíme. Jo, nechcete zavolat záchranku, nějakou zdravotní ošetření? Nechci, určitě jsem v pořádku. V pořádku, jo. Jo. Na přístrojovce u sedadla spolujezdce taky krev. Aha, o tom vůbec nevím. Vy o tom nevíte. A víte, na koho je ta Audi napsaná? Na mého tátu. Jak se jmenuje pán? Pan Špetlík. Špetlík. A Adam. A máte tady otce vašeho? Je doma? Ano, je. Můžete nám ho zavolat?
Jistě. Tak ho zavolejte. Choval se velmi rozpačitě, byl nepříjemný, nechtěl moc spolupracovat a byl zjevně opilý. Ano, to bys rád, Adame. Přišli jsem policajti za mnou. A jak to? Dobrý večer. Já nevím. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, co se děje, co se stalo? My jsme zjistili, tahle Audina zaparkovaná je psaná na vás. Ano, ano. Podle SPZky, ano. Tak jsme zjistili, že je na vás. A co se stalo? Vy jste s ní teďkon v dohledné době jel? Ne. Já mám ještě jiné auto, prosím vás. Jo? Tohle to je o to, že tam možná vznikla nějaká škoda na majetku. Aha. Jo, bylo to viděno tady na kamerách, tady u kruháče. Ano. Jo, a že jste tam měli poškodit nějaká popelnice. Jo. A je to psaný na vás, takže komu jste to vozidlo teda svěřil? Určitě si s tím jel, tati. Já jsem s ním jel, chlapče milý, a koukej, jak vypadáš. Můžu se prosím vás podívat na to auto? Jo, můžete. No, na přístrojovce je krev dokonce. Ježiš, kde jsi byl? A co jsi dělal? Váš syn údajně uklízel. Jo, ty jsi uklízel a spadnul, jo. Tak, no. Tak pojďte taky. To se jdu teda podívat na to auto, jak jsi uklízel a spadnul. No tak, chlapče. Tohle to je teda, no. Doklady od toho vozu, ne, tak to máte vy? Tohle to je auto na mě, ano, prosím vás, ale jezdí s ním syn, já mám ještě jedno, jo. Tak tohle jsem určitě nebyl já. Svědek říká, že nějaký mladík vyšel ven ještě ano, s partou přátel z hospody, z baru, no. Zjevně podnapilej, sedl do auta, dělal skopičiny, porazil popelnici a ujel z místa nehody. Otec mladíka zprvu nevěřil, co se stalo. Ale po chvíli asi pochopil, protože jeho syn bude pěkné kvítko. Já ti říkám, tati, že jsem byl doma. Kecáš. Nekecám. Možná, že jsi byl doma, ale kdo by tohle to udělal? Já určitě ne, určitě jsi měl ty. Hele, máme kamery tady, takže pánové, jestli chcete vidět kamerový systém. Dobře, budeme ho potřebovat. Jo, tak jste to byl vy, jo. Můžete se chovat trošku slušně, laskavě. Tak vidíš, no. Takže se podrobíte dechový zkoušce? Ne. Nepodrobíte. Alkohol jste požil? Nepoužil. Nepoužil. No. Dobře. No. Dobře. Takže jste řídil. Ano, řídil jsem. Dechový se nepodrobíte. Opravdu hrůza. Chlapče, ty jsi mě fakt zklamal. Opravdu. Fakt jsi mě budu v té vulgární na***l. A to se nedělá. Tátovi. Pro další šetření v této věci, tak pro nás byly stěžejní i kamerové záznamy, protože majitel vozu měl kamerový systém přímo na domu, takže na kamerovém systému muselo být jasně vidět, že z něj vystupuje jeho syn. Pojedete s náma podat výpověď, všechno probereme, jasný, na stanici. Tak já mám jít s váma, jo? Ano. To určitě. Dobře, takže jménem zákona vás vyzývám. Teď se odeberete k našemu služebnímu vozidlu, nebo bude co... Nebo užity. Co jste to říkal? Bude to po dobrým nebo po zlým? Ještě jednou, co jsi to říkal? Nedělej krávoviny. Dobře, no, tak půjdu s váma. Se uklidníš, jasný. Tak si dejte ruce za záda. V takovém případě, kdy je situace taková, jaká zde nastala, tak je nutné toho dotyčného předvést na místní oddělení k další výpovědi. Prosím tě, máme viníka, budu potřebovat na tu adresu zaslat někoho z dopravy. Když budete spolupracovat, tak vás to bude víc bolet. Nešel na mě. Nebuď vulgární. Máte u sebe nějakou zbraň nebo něco, co bych se mohl poranit? Máte u sebe něco? Ve chvíli, kdy na místě zůstane vozidlo v takovém stavu a zároveň ten dotyčný způsobil de facto malou dopravní nehodu, tak se na místo musí zavolat i vlastně dopravní hlídka. Vy jste v režimu eskorty, zdržíte se vulgárních projevů, budete poslouchat kolegovo pokyny. Rozuměl jste poučení? Nerozuměl, tak to má blbý. Ale tak jedem, jo, Peťo? Lhát o tom, že jste právě nevystoupili ze zakrváceného auta zaparkovaného před vaším domem, když vám ještě z čela proudí krev, to chce pěknou dávku sebejistoty. Na služebně, kam má synáček právě namířeno, už ale skrotli i větší siláci.